Chtěl bych vám oznámit, že dnešní den je velmi zábavný. Jsem totálně zkouřenej. Ale nejsem moc opitej, nechápu proč. Protože bych nedal. Dej mi pivo. Víš jo. Pojď to už je hnil s ním. Tak tamhle druhý, tamhle druhý. Co kecáš? Jo aha. Jo aha. Já myslím, že je prav. A dnešní vlog je o tom, že je sedmý. Že je sedmý. No a sedmička je velmi šťastné číslo, což znamená, sedmička je velmi bohaté. To, když vám padnou tři sedmičky, pičo, vyhráváte. Dlouho jsme se neviděli a za tu dobu, co vidíte ty zlatou pramen. Máš štěstí, že mám holku, jinak bych jsem ti to tam ukázal. Jo, to jo, prosím. A jo, když jsme ty u té holky, tak za ten čas, co jsme nenatáčeli, jsem zrovna kátil svou mladou. A fakt dobře. Jsme tu vlastně u Davida Jurči, který nemá mlíko. Já mám mlíko, kecam, nemám mlíko, ale nemám... Kakao mám, ale mlíko ne. Tak dones mi ohřátý mlíko, dones mi ohřátý mlíko. Aspoň až je tam to mléko, dones mi ho. Mléko nemám, kakao mám. Teď jsi to řekl, teď jsi řekl úplně druhý opak, ty mačko, mám to nahraný. Jdeme, pojďte, pojďte. Uvidíme. Já jsem chtěl šetřit, ale tak dobře. To se vydaří. Je dobrý, já to pak budu mít. Málo, sice. Ale tam se. Zadarmo, nebe. Pojďte, koukejte na to hustou čokoládu. Tam se vidíš? Jo, čus píte. Čus píte, čau. Tady čau píte. Čus píte. Čo? Čum. A ten, kdo na to... Tady ten, kdo napsal Lanzimu zprávu v průběhu natáčení, dostane lžičko po hlavě a kakajem ho polil. Já myslím, že nám chvali. No, kozy. Nemůžu, tak tvoje ruce, jdi tam tvoje ruce vlastně, já nemůžu šát na tvoje kozy. Tak, já nešál na tvoje kozy. Ale mladá, kdybys to viděla, tak ona, já jsem dal ruce na její ruce, abych já nešál na její kozy. Udělal jsem to vychcaně a on udělal. Nešál mi někdo na pivo, nešál na kozy. Jde další. Oni se rozešli a jí se zmenšili kozy. Klasika, ve stavu. Dneska mi mladá řekla, já jsem jí stal sníc u zastávky a říkám. Sorry, ale musíme se rozejít. Ona, cože? A já ne, si dělám srandu, ty vole, ano, no, to ještě, že tak, já bych skočila pod auto. Pod autobus. No, pod autobus vlastně řekla. Brko. Nebo spíš jako, že čekala na Braníče. Aha. Pravě. Obrčák. Yes, yes. Ty vole, hej, nová moda. Zrál, počkej. Počkej, čím. Jo, jo, koukni se na mě, koukni.
Ukaž, ano mě. Se jako prostačil. Ukaž. Jo, ale dej mi to pivo. Jo. Nevím, ale může tě možná. A já bych udělal s bradavkama. No to je. No. Teď? Zítra chodí čertí. Ty jsi blbá, já chci tady do vody. Dělej něco prostě. Dělej něco. Pesma. Hashtag. Ne. Co tam je? Tak, vítám vás venku, sněhem a zemí. Mezi sněhem a zemí. Koukejte, tady je zem. A tady je sníh. A tady je sníh. Tak se to je hustý do piči. Já zavolám auto, pojď sem. Tam je oheň. Pojď oheň, pí ty oheň, mi půjč. Nahoří mi cigareta. Jdu chcát. No, když jsme u toho Holandzi. Mě čumí na ptáka buzík. Je to buzík. Velký B. A malý O. A malý kokot. Jsi hůl, jo, už mlčím. To já jsem myslel jointa, žádnýho kára, ty. Minuta ticha pro jointa. Ještě nepojdám jako, jo? No, takže to jsou dobrý modely. Ty budeš si zakotnout. Já zítra jdu do práce právě. Jo. Doufám, že mě nepoznáš. Práce, veď. Vykvetlej. Brk. Je. Yeah. Koukejte. Důležitě musí to tahat hezky. To je démon. Michael Jackson. Pojď. Kde je to? No jasný. No jasný. Takhle. Takže kakao není a mlíko se necení, protože David Jurča v lednice kakao nemá. Niko, já chci kakao. Pardon.